nejdražší bohové. Proměňte mě, Vavrana, abych mohla odletět daleko odsud. Vlk Fenrir uprchl. Pokud vlka najdou obři, tak svět jako známe skončí. Musíte vlka chytit a spoutat řetězy. Ať jsou všichni válečníci připraveni. Mohl by se hodit. Musím už jít. Budeš mi chybět. Sloužit bohům je snem všech. Co tu děláš? Napadlo mě, že potřebujete pomoc. Bohové a smrtelníci? Chovají se k nám jako k otroku. Chci domů. Že jsme tu má důvod. Se musí spojit. Valhalla nikdy nebyla slabší. Blíží se poslední bitva mezi bohy a obry. Proti temnotě. Malá smrtelnice, řekni mi, kdo jsi a co tu děláš. Pozor! Blíží se Ragnarok. Odmítám, aby malá dívka ze Středozemě určovala náš osud. Ale ona už tak činí. Udělej něco. Jsi přece Bůh. Troufáš si přijmout svůj osud? Valhalla se musí sjednotit.